Dobrý den, jmenuji se Filip Husák a založil jsem firmu Malýmarket.cz. Jedná se o prodejnu potravin v Libodřicích. Nabízíme doplňkové služby, jako je rozvoz nákupů. Chtěl bych vypíchnout, že co vím, jako jediný v okrese Kolín nabízíme rozvoz nákupů seniorům a lidem nevlastnící internetové zařízení, takže můžou k nám zavolat ve všední den mezi 7. a 17. hodinu na číslo 721253991 a můžou si objednat nákup čistě, poradíme, jaké máme zboží a tak dál. Další věc máme e-shop, takže ten, kdo vládne internetem, může nakoupit na e-shopu Malýmarket.cz a máme veškeré potravinářské zboží, máme místního pekaře Hankovce, jsme v jednání, co se týče místních dodavatelů ovoce a zeleniny a masa. U nás srdečně vítáni, přijďte nakoupit a jestli se vám nechce se tahat s nákupem, nebo jestli musíte nakupovat třeba pro svoji babičku a dědu, předejte kontakt, stačí prozvonit, SMS, zavoláme, není problém.